takže fan lidi. Já si tam u našeho třetího videa, a to z Minecraftu a z channelu nebo kanálu Epic Fail TV Gaming. A já jsem tam zase u našeho serveru, u našeho, co točíme. Nové věci bych vám chtěl ukázat, že jsem si venčatoval tohle, ale to je dobrý, nerozbitelnost, trojka, ale je to takový, teď já mi venčatoval jen tak ze srandy, protože to se bylo. No a vidíte, máme enderperly, ty vám slouží k tomu, abyste, tentokrát budu mluvit normálně, protože má to cenu, že mluvím jak kokos. A třeba chceme se portnout tamhle, tak dáme pravé tlačítko. On nás to portne, jo? Vidíte, portne nás to. Takhle se portujou endermeni. No a předělali novou mapu, nebo udělali, jak nás to vyhodilo, tak dělali novou mapu. Chci to trochu reagovat. Třeba novou mapu, takže už je to lepší barbuild. Ne, takhle, prdele, pestří, kokotva, jebanej. To jako byla laga, protože je a dáme home. By nás zabila, to já nechci. No. Když si můžete vidět, tak za mě hráli taky trochu brácha. Postavil si tohle, ale já jsem neudělal rezidenci, takže to musíme udělat rezidenci. Vlastně podaseru na rezidenci, byl třeba zničej. Já jsem brácha, takže to je jedno. Co bychom začali? V minulém díle jsme si ukázali, jak udělat risku, když se nám nepovedla. A tak jsem říkala, předělali tu mapu novou. A podíváme se, jestli nepředělali i třeba farmu, nebo tak dále, že farma. Jak jsem říkal, IP adresu pod video dám, až budu mít přes 10 nebo 20 slup neboli odběrů. A je to stejné, takže dáme warp shop, to je taky stejné. Ano, a dáme warp blocky. Taky. A chtěl bych nahrávat, nevím jistě, ale buď to z Need for Speedu, a nebo bych chtěl nahrávat z čeho jiného, když tak mi poraďte, třeba z Diabla, nebo něčeho jiného. A teda je to stejné. Podíváme se, jestli nám to nezničili. Do prdele. S proměnutím. To je díl. A no nic. To je krátké, ale nevím, co bych vám ukázal. Ale jak jsem říkal, třeba to barbu, to se mi líbí. Jsem říkal, bych chtěl nažít nové let's playe a z mého pořadu, z pořadu Rediptáka Ohniváka, když budu hrát třeba Need for Speedy, tak bych tam nainstaloval, já bych ukázal, jak je nainstalovat, nebo stáhnout, nebo tak dále. A bych to asi ukončil. A příští dílu fan lidi, přišlo dílo fan z našeho channelu nebo kanálu Epic Fail TV Gaming.
Pokud se vám toto video líbilo, dejte paleček nahoru, pokud ne, tak dejte taky paleček nahoru. A pokud ještě ne, a pokud úplně ne, tak vlevo nebo vpravo máte křížek, a červený křížek, modrý, nevím, křížek, a nebo, a když se vám to líbilo, tak dejte, když se vám to hodně líbilo, tak dejte odběr nebo subs, a nebo to klidně sdílejte, já budu mít sledovanost a tím vy budete mít i víc videí. A proto teda je to, takže fan lidi dalšího dílu.